A teď změníme téma. Pro nezainteresovaného to může vypadat docela zvláštně. S něčím, co se podobá podvozku Angličáku, se velmi zaujatě jezdí přes všemožné umělé překážky a hraje k tomu většinou dost hlasitá hudba. Závody v takovéto disciplíně se začínají objevovat i u nás. Přesně před týdnem touto dobou začínal v Blansku závod v disciplíně, která stále ještě není v českých podmínkách zcela obvyklá, ve fingerboardingu. Šlo o první kolo zatím neoficiálního mistrovství republiky v tomto sportu. A co je to vlastně fingerboard? To zmenšenina skateu, řekl bych dokonalá zmenšenina skateu, až na nějaké ložiská drobnosti a ohlaty. A kope se stejně, dělají se vlastně stejné triky jako na velkém skateboardu, ale řekl bych, že na fingerboardu jdou dělat i o hodně obtížnější triky. Začalo to tím, že jsem v 9. třídě si vyrobil takový prkínko z kreditní karty. Na internetu jsem objevil, že v Německu se konají vlastně závody tady s tímhle fingerboardingem a řekl jsem si, že by nebylo špatně něco udělat takového, tak vlastně minulý rok v listopadu jsem vlastně uspořádal první závody. Máme svůj udělaný skatepark, ve kterém teda jezdím nejčastěji. No a občas, když mě to chytne, tak si jezdím třeba po nábytku. Určitě je vidět, když jede nějaký kluk, který jezdí třeba 5 let a který jezdí třeba 2 měsíce. Jo, je tam, jak kroutí ty triky a jak má takovou tu vypilovanou techniku a všechno to možné. Je to vlastně disciplína, ve které se vlastně hodnotí kvalita triku, který vlastně ten jezdec udělá, pak obtížnost těch triků. A třetí částí hodnocení je vlastně celkový dojem vlastně na tu porotu, jaký ten jezdec vlastně udělal. Centrální místo pro fingerboarding je určitě v Německu, kde prostě pochází jedna z nejznámějších firm, která vyrábí rampy. A ty český závody se s nimi vůbec nedají srovnávat, tam je místnost a ta je narvaná lidma. Já si hlavně myslím, že je to zábava, teda pro mě. Určitě není to nějaká věc, z které se dají, když to řeknu takhle, ždímat peníze. Fingerboarding se u nás jezdí amatérsky teprve několik let a průměrný věk jezdců se pohybuje mezi 10 až 16 lety. V zahraničí ale není výjimkou, že si vítěz na velkých závodech vydělá i několik tisíc euro.